Dobrý den, ahoj, zdravím vás. Díky, že jste přišli. Omlouvám se za krátký zpoždění. A začneme prezentaci, kterou dneska pro vás mám já. Já se jmenuji Petr Vacek a téma je Computational Design, což je obor, kterýmu se věnuju. A já jsem tuhle přednášku pojal jako možnost představit ten obor, protože vždycky, když vysvětluju, co dělám, tak mám celkem problém. A už se s tím potýkám několik let, takže zároveň to je taková výzva pro vás, kdybyste mi třeba mohli navrhnout, jak líp prezentovat to, co dělám, tak budu moc rád. Většinou, pokud řeknu, že dělám computational design, tak dostanu dalších 5 minut času na to, abych vysvětlil, co to je, což je vlastně docela dobrý. Poslední dobou říkám, že jsem architekt se specializací na komplexní geometrii, což možná docela dobře vystihuje to, co dělám. A můj přesah původně architektonického vzdělání nyní přetéká někam do umění, občas design víceméně a digitální fabrikace. Protože tady s Labem máme mnoho za sebou a podnikli jsme spoustu věcí, tak tady bude i pár ukázek toho, co jsme spolu dělali. Ale rád bych začal trochu obšírnějc. Rád bych začal o tom, co parametrický design je, nebo jak ho vnímám já. Je to poměrně nový obor a je v něm mnoho otazníků, hodně se to vyvíjí, je to progresivní věc. A proto se podíváme nepřed taky trochu do historie a potom už se pustíme k nějakému popisu, k tomu, co ten způsob algoritmického uvažování vlastně znamená, jak se s tím dá pracovat a jak to můžu používat při tvorbě, jak s tím můžu vytvářet estetiku a jak můžu posouvat náš svět do nějaké budoucnosti digitální výroby, která nás možná čeká. Začnu tady tím obrázkem, protože to je krásný příklad toho, co je vlastně parametrický modelování, parametrický design. Ten les je úplně obyčejný, možná si říkáte, co v něm je parametrickýho, ale když si na něj podíváte, tak celá ta struktura toho lesa vzniká na základě nějakých pravidel, nějakých parametrů. My nevíme, jak je les zakódovaný, ale je zakódovaný geniálně tak, že ty vstupní parametry vždycky vytvoří velmi podobný výsledek. Nikdy ne stejný výsledek. Konkrétně tenhle les pochází z, tuším, Gruzie a říká se mu opilý, protože na někdy mladém stádiu došlo k sesuvu půdy a všechny ty stromy rostly jiným směrem původně. Jak vidíte, změnil se parametr, změnil se sklon svahu a les roste dál podle nějakých kódů, které my zatím nedokážeme rozluštit. Tady je příklad úplně na začátek toho, k čemu bych rád směřoval a k čemu si myslím, že lidstvo by mělo směřovat obecně. Ve zkoumání toho, co jsme schopni dělat, tak jsme došli někam k masové produkci. A všechno ostatní okolo nás, kromě lidské tvorby, pracuje na masové customizaci. My dneska dokážeme už tu masovou customizaci zkoušet, ale pořád ji nedokážeme dělat tak skvěle, jako ji dělá příroda, která tvoří na základě pravidel vločky, les, krystalická struktura, buněčný růst. To všechno je fascinující, tvoří to sobě podobné věci, které se neopakují, nejsou totožné. Zároveň jsou geniální v tom, jak pracují s energií a se zdroji, který mají k dispozici. Tak to je za mě příklad parametrického modelování přírody. A ty výsledky jsou mnohdy fascinující. Mnohdy mě fascinují ohromně a takovým mým koníčkem je snažit se zkoumat, co zatím vlastně je. Mnohé z těch struktur zatím nebyly dobře matematicky popsány, ale většinou jde o nějakou perfektní distribuci vnitřních zdrojů, o nějaký tok energií, který mu podléhá ta která struktura. Ať už se jedná o statickou funkci, nebo o funkci distribuci právě nějakých živin, anebo chování během dne, natáčení za sluncem a podobně. Tady to je například vyschlá struktura opuncie, která je velmi lehká a dovede skladovat obrovské množství vody. Tady je příklad plodu, který roste na Haiti, kde jsem díky jednomu projektu působil asi půl roku. Je to chlebovník, lam veritáp mu říkají, je to moc dobrý, jí se to podobně jako brambory. A na té obálce je vidět struktura, kde vidíte drobné tečky a okolo nich jakousi buňku. Já jsem hodil tu strukturu podle fotky takhle do Rina a reprodukoval jsem ten vzor pomocí diagramu, kterému se říká Voronoi, což je matematický přepis
nějakého geometrického algoritmu ideální distribuce plochy okolo bodů, tak aby spojnice mezi každými dvěma body byla kolmá na tu spojnici. Vidíte, že ta příroda to používá sama od sebe a takových vzorů bychom mohli najít jistě víc. Tady pro krátkost, pro zajímavost můžu uvést, jakým způsobem, aha, ono to odkazuje na YouTube, jakým způsobem ten algoritmus dokázali popsat lidé. Najdeme ho třeba i v buněčné struktuře, v buněčném dělení. Příště zmášku mezerník, funguje to taky. Jestli vám to připomínalo něco, co už znáte, tak každý si může voronoj prohlídnout ve vaně. Když budete používat pěnu do koupele, nebo se namidlinkujete, tak ty jednotlivé bubliny dojdou do nějaké ideální formy, do nějaké formy minimálního povrchu, který zaujímavý, kde je vyvážen tlak v té bublině a pnutí. A to je taky příklad z přírody, který vlastně lidé použili například tady WaterCube v Pekingu, plavecký stadion pro olympijské hry, kde je ta obálka inspirovaná právě tady tím momentem a je udělaná pomocí napnutých folií ETFE. Teďka k tomu, co tady prezentuju, ono se může stát, že to je strašně nová věc, že teďka máme počítače a najednou jedem nějakou estetiku a architekturu a tvorbu, která dřív jako nebyla. Ale faktem je, že většina toho, co tady, o čem se tu dneska bavíme, tak už dávno někdo na MIT nebo na Berkeley nebo někde na nějakých školách většinou architektury dávno popsal. A to, že to dneska vidíme okolo sebe, znamená pouze, že máme vyšší schopnost výpočetní síly, vyšší výpočetní výkon, který je velmi rozšířen do všech možných odvětví a proto můžou téměř všichni tyto dávno popsané principy začít používat v praxi a zkoumat. Z těch zajímavých momentů v historii, kdy někdo používal jakýsi princip parametrického navrhování a hledání formy, je Antonio Gaudí, který je známý tím, že používal princip řetězovky. To je geometrický a matematický model, ve kterém, když vezmu špagát, zavěsím ho na dva konce, tak se mi propne nějakým způsobem, který je matematicky popsatelný. A on takto byl schopen konstruovat reverzní model klenep. On to dělal v některých modelech tak, že zavěšoval ty provázky řetězy, věšel na ně závažíčka a pod tím měl zrcadlo, ve kterém vlastně viděl, jak to reálně bude vypadat. Toto je nějaký rok, tuším 1883, kdy se Sagrada začala stavět, respektive Gaudí se jí začal věnovat. A když si představíte, že hledáte ten tvar lodi a přilehlých lodí, tak pokud v tu dobu nemáte perfektní armádu skicovacích umpalumpů, tak není jednoduchý najít ten konkrétní tvar. Takže on věšel jednotlivý klenby, na ně věšel další klenby a takhle vlastně přišel na to, jak ten tvar bude fungovat, a to proto, že platí takové jedno pravidlo. Když pak otočím takovou tu řetězovkovou strukturu o 180 stupňů, tak v ní funguje ideální rozklad gravitace tak, aby se přenášela právě do těch podpor. Kdybych měl ty čáry nakreslené od ruky nebo je nějak vymodeloval, tak mi hrozí, že některé pruty budou přetížené a ta distribuce sil nebude ideální. Zde mé oblíbené mídlové bubliny. Fry Otto, ten je zase známý tím, že se zabýval minimálním povrchem, což je povrch, který, když takhle dáte třeba, vezmete dítěti bublifuk a dáte, propojíte dvě bubliny, když se vám to povede, tak vznikne povrch, který je minimální. To znamená, na každou další stranu by se rozpínal do fúzovkách zbytečné velikosti. On na základě těchto výzkumů zkoumal možnosti, jak zastřešit velké prostory a tvořit lehké přestřešení velkých oblastí, areálů, což je například tento olympijský stadion v Mnichově. A ten jste možná někteří navštívili a zde jsou to vypínané konstrukce právě na systému podpor a kabelů,
a je to vlastně nějaká plachtovina, která je vypnutá právě pomocí nějakých modelů, který on zkoumal na těch minimálních površích. Tady je ještě velmi zajímavý příklad z Itálie. Sergio Musmeci, je to most, který on vlastně navrhl. Navrhl ho ze skořepinového betonu, což je zase nějaký stavební princip, kdy mi velmi tenká vrstva betonu dokáže přenášet velmi veliké síly. Je to například klenba. On zde experimentoval s látkou, kterou vypínal takto za rohy. Měl tady nějaká táhla. A výsledkem toho je most, který stále stojí v Itálii, který vypadá takto. Na svoji dobu 1974 je to velmi, velmi, velmi povedená a neobvyklá brutalistní stavba, která dodnes stojí. Bohužel dneska je obrostlá stromy, takže nejde takhle pěkně vyfotit, ale pokud dobře vím, tak je tam teďka právě projekt na jeho rekonstrukci, na jeho přestavbu, obnovu. Takže to je krásný příklad toho, jak zase na základě nějakých vstupních parametrů dojde k nalezení formy, k nalezení ideálního tvaru. Opět, kdyby ustříhl tu látku větší nebo změnil polohu těch závaží podle velikosti toho údolí, tak pravděpodobně bude schopen vymodelovat ten most, který bude vypadat podobně, bude podobného strukturálního charakteru, ale bude na jiném místě. Zajímavý na tom oboru je, že se v něm pohybuje spoustu takových moderních hesel. A přiznám se, že sám mám trochu problém s definicí, co všechno ta hesla znamenají. Dnešní přednáška se jmenuje Computational Design. Dobrý, ale když začnete trochu hledat na internetu, co to vlastně znamená, tak dojdete k různým heslům jako parametrický design, parametrická architektura, nebo generativní modelování, generativní design, nebo digitální fabrikace. To jsou všechno pojmy, které jsou spojené nějakým způsobem dohromady. A je zvláštní, nebo je hrozně zvláštní, že jsme ještě nedošli k nějaké jasné definici, co to vlastně je. Například pojem computational design je velmi těžko přiložitelný do češtiny. Maminka dodneska moc neví, co vlastně dělám. Takovým pojítkem toho všeho je člověk a jeho spolupráce s algoritmem. Tady jsem vypíchnul nějaké momenty, které mi připadají zajímavé, to co umí člověk a to, co umí počítač, v čem vynikají ty jednotlivé obory. Člověk je kreativní, umí myslet konceptuálně, umí myslet v souvislostech, napadají ho různé věci z jeho zkušeností, aniž by musel vytvářet nějaké složité algoritmy. Má intuici. Když někam přijde, některým se začnou objevovat nějaké tvary, které toho místa sedí, nebo principy, jaké by použili pro řešení toho, kterého úkolu. Zároveň dovede myslet v paralelách. To znamená, že když znám jeden obor, možná najdu paralelu v jiném oboru. Napadají mi asociace. Počítač na druhou stranu umí zpracovávat obrovské množství informací na strašně efektivním procesoru, dokáže to dělat velmi rychle, dokáže pracovat neúnavně, dokáže mi s neustálou ten výkon podávat stále a stále dokola, aniž by nadával zatím. A ve svých výpočtech je velmi přesný. Takže to, co tyto obory spojuje, je právě nějaké využití počítačů v lidské tvorbě, nějaká efektivní spolupráce tvůrce a algoritmu. Tady jsem hledal chviličku, jestli najdu nějaký dobrý výraz toho, co je to computational design. Našel jsem pouze tenhle, který se mi celkem líbil, ale asi po 5 minutách pokusů o přeložení do češtiny jsem to vzdal. Takže vám ho sem jen tak dávám. Myslím, že víc vypovídající je tady ten search z Pinterestu. Obrázky, které to nachází, tak jsou víceméně, teďka když to řeknu natvrdo, tak jsou šílené. Jsou to většinou struktury, které jsme málo kdy viděli, málo kdy nejsou rozšířené a málo kdy jdou postavit, mimochodem. Nebo za normálních peněz. Takže computational design bych nazval jako nějakou zaštiťující kategorii, víceméně jako design, který využívá nějakou počítačovou sílu k dosažení výsledku. Ale když půjdu dál, tak mám parametrickou architekturu, což už je mnohem zajímavější pojem. V dnešní době by vás možná napadlo, že to je tvorba kanceláří jako Zaha Hadid nebo Norman Foster, jo? Nebo Bjarke Ingels, kteří nedávno vyhráli soutěž o Pražskou filharmonii.
tak ti všichni využívají počítače k tomu, aby dosáhli něčeho jedinečného, ale pro mě parametrická architektura je pojem mnohem obyčejnější. Je to příklad tady na té roubence, která byla postavena na základě nějakých parametrů té doby. To znamená, lidé byli schopni pokácet strom, který byl nějak velký, a tento parametr určil rozpon, jak ta roubenka může být široká. Byla zima, proto má nějaký tvar z té střechy, pod nějakým úhlem sklouzává sníh, další parametr, proč je ta střecha takhle, jaká je. Lidé proto, aby mohli přežít zimě, tak zateplovali půdu tím, že na ní skladovali seno. To všechno byly parametry, které určovaly to, jak ta architektura tehdy vypadala. V dnešní době, kdy máme mnoho možností, tak ta architektura vypadá už jinak. Myslím, že odráží právě tu přemíru možností, které jako lidstvo máme. Ale pokud bych šel dál a trošku se přiblížil přes test s Googlem a převedl to do té dnešní doby, tak bych mohl vzít parametr jako jakýsi počítačový parametr, který vstupuje do nějaké funkce. Je to jako proměna, která vstupuje do funkce. A zde vidíte, že když dneska vyhledáte v Google takové heslo jako parametric architecture, tak vám vyleze spoustu různých návrhů i stojících staveb. Některé z nich opravdu stojí, zde opět Peking, a některé z nich jsou pouze konceptuální studie, protože opět narážíme na spoustu překážek s výrobou. Generativní design je velmi zajímavá disciplína, která z těch všech, co jsem tady prezentoval, je jedna z nejtěžších. A to proto, že v předešlých možnostech vy většinou jako tvůrce máte představu, čeho chcete dosáhnout, a jste schopni to popsat nějakým algoritmem, jak se k tomu výsledku dostat. Potom na základě jakýchsi změn těch proměnných, těch parametrů, dosahujete různých variant toho stejného receptu, abyste mohli na výsledku posoudit, která z těch iterací je ta nejlepší pro vaše řešení. Některá má možná menší váhu, některá má možná menší objem, některá možná má lepší statické vlastnosti. Generativní design naproti tomu je disciplína, ve které člověk jako programátor popíše způsob, jak si dostat k nějakému výsledku, a zároveň stanoví určité limity, ale zbytek nechá na tom počítači, aby mu nějakým způsobem připravil nejoptimálnější řešení. Například tady to je část, kterou dělala společnost MX3D. Je to jeden tvůrce, který se zabývá metodou obloukového 3D tisku, kdy tiskne pomocí velkého robotického ramene z nerezu. A toto je kus ramene velké robotické ruky, která jinak je tvořená odléváním slitinou a je velmi těžká, ale je tam spoustu zbytečného materiálu, který by tam jinak nemusel být, a to jenom proto, že způsob, jakým to vytváříme, definuje zároveň určité části toho výrobku a bez něj by to nebylo možné vyrobit. Například tento díl bych mohl vyrábět tak, že pokud bych ho chtěl odlívat, tak asi budu muset mít tolik forem, kolik budu potřebovat těch výrobků, a zároveň dost pravděpodobně některé části vůbec nebudou držet. Takže ta metoda generativního designu, to je možná to nejbližší právě tomu přírodnímu procesu, kdy možná někdy budeme schopni napsat algoritmus stromu, zadáme tam okrajové podmínky a možná nám z toho ten strom zhruba vyjde. Nevím, jestli se toho někdy dožijeme, ale dneska už vznikají židle například, které jsou udělané tak, že tvůrce zadá sedací plochu a zadá 4 podpory a počítačový algoritmus navrhne distribuci materiálu tak, aby přenášela váhu 80-100 kg ideálně do země za použití co nejmenšího množstvího materiálu. Pak je tady oblast, kterou mám moc rád, to je digitální fabrikace, která s tím vším úzce souvisí a musím jí zmínit, protože ty všechny formy, které vznikají díky přístupům spolupráce člověka a algoritmu, tak dokážou vytvořit prakticky cokoliv, jakékoliv tvary, nepřeberné množství. Ale pak přijde na to, že to v ideálním případě musím vyrobit. A to je ten problém, protože si představte, že máte například strom a musíte ho někomu předat ve formě 2D výkresů, pohledů, řezů, popisů materiálu, souvrství, tak
Nedovedu si představit firmu, která by přijala takovýhle stoh papíru, popisu stromu a pak ho začala vyrábět. Digitální fabrikace, snažil jsem se zase najít nějaký pojem, nakonec jsem to popsal svými slovy. Pro mě to je způsob, jakým co nejkratší a nejefektivnější cestou dojít od bytu k atomu, respektive od digitálního podkladu k výrobku. Ideálním příkladem digitální fabrikace je 3D tiskárna. Že jo? Mám 3D model, vidím ho před sebou, pošlu ho do tiskárny a za velmi krátký čas můžu mít přímo ten výrobek. Nemusím dělat žádné další kroky. Od čeho se odrážím, tak je oblast architektury. A v architektuře používáme velmi často jeden strašně zastaralý programovací způsob. Jeden velmi starý programovací jazyk, to je programovací jazyk reality a jmenuje se 2D výkres. Jo. To je něco strašně zabagovaného, strašně nedořešeného vlastně na to, že to je open source, tak to nikdo moc už velkou dlouhou dobu nevyvíjí. A vemte si, že máte jako tvůrce nějakou představu v hlavě, dneska už drtivé většině jsou to tak komplexní domy, že jsou pouze a jenom popsatelné pomocí 3D výkresů, 3D modelů, pardon. A potom nějakým způsobem musíte celý ten zámek postavený v tom 3Dčku najednou přeložit do těch 2D placatových výkresů. Každou věc, aby to mohl dělník na stavbě vzít a postavit. Přitom se tvoří strašné množství chyb, je tam obrovský prostor pro nějakou nepřesnost. A najednou zase někdo vezme na stavbě výkresy a podle nich se snaží postavit to, co někdo už předtím dávno měl v tom 3D prostoru vytvořené. Kdybychom žili v holografickém světě, tak to bude jednoduché, možná k tomu metaverse směřuje, ale digitální fabrikace je něco, co může nastavit, vytvořit jakýsi most mezi právě tou 3D virtuální prostorou a tou realitou. Už nyní jsou například k dispozici holografické brýle, díky kterým můžete vzít cihlu do ruky a položit ji na místo, které vidíte před sebou pouze ve virtuální realitě. A takto jste schopni vyzdít celou zeď, která pak může být klidně zakřivená nebo rovná, to je jedno. Ale nepotřebujete žádný 2D výkres, pokud vám někdo připraví ty podklady. Tady je jenom příklad toho, kdy pomocí digitální fabrikace byl postaven sloup. Je to v Portugalsku v jednom výzkumném pracovišti Digital Fabrication Laboratory a tento stroj postavil tenhle celkem, no to je fotka, no to je jedno, pak jsme měli přesnější, ale postavil ho za 90 minut, včetně nanášení lepidla, což je nemožné stihnout v reálu. A teďka, jestli toho nebylo příliš, tak ze všech těch buzzwordů bych chtěl zaběhnout zpátky. Parametrická bábovka je můj oblíbený způsob, jakým vysvětluju to, jak já pracuju, jakým způsobem vnímám výhody toho parametrického přístupu k designu. Když pečete bábovku, máte na začátku ingredience, máte nějaké formy. Ty musíte podle určitého receptu smíchat dohromady a potom je jakýsi proces pečení a ve výsledku je proces testování. Máte výsledek, podrobíte ho nějaké zkoušce, buď to projde, nebo neprojde. Každopádně po této fázi nastává v tomto případě iterace a proces probíhá znovu, dokud nedojdu k ideálnímu výsledku. Na začátku mám nějaké vstupy, nějaké inputy, to jsou mé ingredience, může to být vanilka, oříšky, možná mandličky, kdo ví. Já jsem popravdě bábovku nepek, tak možná rozinky. Nebo kakao, tím jsem si jistý, že tam je občas. Potom máte spoustu forem. Jsem našel tady, že můžete upít z bábovku i větoru chobotnice, příklad. A receptů je určitě taky spousta. Zeptejte se všech babiček, každá vám řekne možná trochu odlišný recept. No, pečení, to je samozřejmě to, co se dá pokazit velmi jednoduše. No a to testování, to už pak závisí na tom, kdo zrovna testuje, že? Ale mám tam určité kritéria, které můžu hodnotit. Smrdí, nesmrdí, znamená, je spáleno, není spáleno. Lidé se šklebí nebo usmívají, znamená chutná, nechutná. Takže tenhle proces jde dělat velmi složitě, pomalu, ale to, co já používám ve své práci, tak je nástroj, kterému říkám teda parametrické algoritmické modelování, kde já jsem schopný právě popsat tyto vstupy jako nějaké parametry a tuto funkci, tento proces tvorby jako nějakou funkci, do které ty parametry vstupují. A ve výsledku mám jakési
produkty té funkce na základě vstupních parametrů a ten nástroj mi nabízí možnost, jak velmi rychle vidět ty výsledky a v reálném čase proměnit ty parametry tak, aby dosáhnul lepšího a lepšího výsledku. To, co používám k práci, tak se jmenuje Rhino Grasshopper, což je program. Rhino je modelář, 3D modelář, který umožňuje volné modelování a v něm je vestaven tento nástroj Grasshopper. Tady vidíte, jak vypadá ve velmi jednoduché podobě a tady vypadá ve velmi složité podobě, velmi komplexní skript. Je to vizuální skriptování, kdy tyto jednotlivé komponenty představují nějakou funkci, proměnou, nějaký klastr, který něco dělá. Jsou to věci od velmi elementárních kusů kódu, jako je třeba vektor, posun, tak jsou to kusy kódu, které jsou komplexnější, jako jsou nějaké tvorby metabols okolo bodů nebo geneze random čísel a tak. Pokud někdo programujete, tak tyto věci jdou napsat samozřejmě klasickým způsobem v řádcích, ale pro mnoho lidí, kteří jsou založeni spíš vizuálně, je problém se v těch řádcích orientovat a tvořit a znalost není tak jednoduché získat a proto vznikl tady ten program, který to skriptování umožňuje dělat takovýmto až skoro řeknu zábavným způsobem. Takže to je Rhino Grasshopper a na něm je strašně pěkný to, že okolo něj je komunita nadšených lidí, kteří ho neustále ne rozvíjí, ale kteří do něj přispívají všemi možnými pluginy, většina z nich je zdarma. A fórum je velmi aktivní, to znamená, že většinou, když mám nějaký dotaz, tak dost pravděpodobně do 10 minut dostanu odpověď, pokud tu otázku položím dobrým a jasným způsobem. No a to je nějaký úvod do toho, jak vnímám parametrické modelování, computational design, generativní design, všechny ty věci, vidíte to, sám ani přesně neřeknu, co konkrétně dělám. A teď bych vám chtěl ukázat nějaké projekty, které mi prošly rukama, na kterých jsem se účastnil a trochu je okomentovat. A tím hlavním poselstvím je asi sdílení, nebo chtěl jsem se podělit o nějaký entuziasmus, který v tomhle směru mám a ukázat vám, co všechno je možné vytvořit. Stále si myslím, že ten obor je velmi mladý, je velmi na začátku a dají se díky němu dělat velmi zajímavé věci od všech možných měřítek. Já začnu zrovna tím největším. Tohle jste možná viděli. Nebo ještě ne. Někdo je rád, někdo není. Zjistil jsem, že to velmi rozděluje společnost. Toto je projekt, který by společnost Trigema chtěla stavět na Nových Butovicích. Já jsem ty kluky, co pracují v tom ateliéru, kdysi učil používat Grasshopper a oni mě pak oslovili s tím, že by potřebovali pomoc s nějakým velkým projektem. Říkal, co to máte? A oni říkali, no potřebujeme opřít 140 metrů vysokou loď na barák a nevíme, jak to udělat, tak aby jsme mohli ten barák měnit. Ten se nám mění každou chvíli, kdy nám přicházejí nové a nové podklady, nebo když se po jednáních s ekonomy mění podlažnost a tak dále. A my nemůžeme tu loď pořád překreslovat a taky nevíme, jak bude natočená, jak to bude dobře vypadat. Byl by schopný to naskriptovat, tak jsem říkal, že to zkusím. Pak ještě bylo zadání, že to má vypadat jako vrak a tak dále. Pak, že to má ještě že to má ještě zkrátka nabourat ten barák. A tak jsem se do toho pustil. Výsledkem toho je takový skript, který tu loď generuje a dá se velmi jednoduše posunem jednoho bodu a jeho natáčením roviny prostoru ovládat za pozice té lodi. A pokaždé se mi znova přepočítají všechny parametry, takže loď je znova ořezaná tvarem a má v sobě všechny prvky, které má mít. Tady jedna velká výhoda toho, co dělám. Každým uložením souboru s hotovou geometrií, tak jak znáte STL-ko, nebo v našem případě RINA, je to 3DM, tak narůstá množství dat na harddisku. Jedna taková loď má 300 MB, pokud má vymodelovány všechny části. A to jsem ještě ve velice rané fázi studie. Celá ta loď je zároveň popsaná 257 KB kódu. Takže tady je obrovská výhoda. Stačí mi výpočetní síla a nemusím ukládat vůbec tu hotovou geometrii. Problém je, že mimo kancelář Black & Arch, kde ta loď vznikala, tak nikdo jiný Rhino nepoužívá, takže jsme to vždycky stejně museli posílat přes nějaké úschovny a přes servery. Ale je to za mě jedna z největších nebo z velikých výhod tohoto přístupu.
Aktuálně nevím, v jakém je loď stavu, jestli se stavit bude nebo ne. Jedná se o tom, dost pravděpodobně jsou to vášnivé debaty. Joyseat, to je takřka domácí projekt. Myslím, že to jsou už 2 roky, kdy tady v hardwareovém akcelerátoru byli 2 nadšení cyklisté, Martin Řípa a Jirka Dužár, a ti tu vyvíjeli 3D tištěné sedlo. Já jsem jim tenkrát dělal mentora a oni mě pak oslovili, jestli s nima chci spolupracovat, a slovo dalo slovo a vznikl Joyseat, což je nyní už prodávané první plně customizovatelné cyklistické sedlo na trhu. A ta funkce, jakým způsobem to sedlo pracuje, tak je nějaká karbonová skořepina, která je velmi lehká, a na ní je právě vložka, která je 3D tištěná. Ta vložka je speciálně navržená tak, aby byla pružná, aby vracela tomu jezdci část energie, kterou on ztrácí při tom šlapání. Na rozdíl třeba od paměťové pěny, která má pomalejší odezvu, tak tato 3D tištěná vložka má tu odezvu velmi rychlou. A zároveň mi umožňuje sebrat parametry kteréhokoliv jezdce. Těch proměnných je zhruba 10 a každá má rozsah od, řekněme, 4 možností až po 150 možností. Takže si dovedete představit kombinatorikou, kolik je to dohromady všech možných variant všech sedel. A my máme takový postup, kdy jsme schopni od klienta, od zákazníka zjistit rozteč jeho sedacích kostí. To probíhá opět velmi zajímavým algoritmem, ale ten vám vysvětlovat nebudu, protože to zpracovávají jiní borci, ale je to mix nějaké fotogrametrie a dalších cizí slovíček. A výsledkem toho jsou rozteče sedacích kostí a podle těch sedacích kostí se mi přizpůsobí ta pružná struktura tak, aby zároveň odpovídala parametrům jezdce, například agresivita jízdy, nebo ohebnost, nebo roční nájezd kilometrů, nebo jestli používáte e-bike, nebo nepoužíváte e-bike. To všechno nějakým způsobem mění tvar a parametry toho sedla. Výsledkem potom je 3D tištěná struktura, kterou tiskneme na HP Multijet Fusion z termoplastického polyuretanu. Tady to byl asi jeden z prvních projektů, který jsem dělal pomocí nějakého přístupu výpočetního modelování a který spatřil světlo světa. To je spolupráce s Adamem Cíglerem, s mým dlouholetým kamarádem ze studií, a s jeho ženou. Oni prodávají takovéhle krásné talíře, geometrický porcelán, a chtěli zaujmout na design bloku. A přemýšleli jsme, jak to udělat. Vymysleli jsme, že tam bude plastika, nástěnná plastika složená z trojúhelníků, které budou inspirovány tím tvarem, budou se od něj nějak odvíjet a zároveň budou inspirované tvorbou toho studia. Tady je nějaký příklad toho, jak probíhá geneze takového objektu. Mám zadaný průměr kruhu a středovou mísu a okolo toho je populace, náhodná populace bodů, které se mi zvětšují s tím, jak roste vzdálenost od středu. Pomocí algoritmu, kterému se říká circle packing, kdy ty jednotlivé kruhy, kružnice vyplní ideálně prostor, tak aby se pokud možno pouze dotýkaly, tak dojde k distribuci nějakých bodů, které pomocí triangulace jsem schopný převíst do sítě. A na tuto síť prokládám takovou tu normálovou mapu, řekněme, nebo zetovou mapu, která je snímkem jednoho zvlněného stolu, který Adam právě kdysi dělal. Takže je v tom propsáno takhle dílo z úplně jiného oboru. A to mi určuje výšku těch jednotlivých jehlanů. Potom je tam zase jiné místo z toho stolu, které je normálovou mapou. A ta normálová mapa mi jaksi ovlivňuje sklon, jakýsi, vy si představíte, jakýsi vanutí větru skrz tu plastiku. A toto je parametr, díky kterému můžu tu plastiku takhle natáhnout, tady jsem to pěkně přehnal, aby to bylo vidět. No a když je všechno hotové, tak zase v Grasshopperu musím nějakým způsobem zajistit data pro výrobu. Toto je plastika, která je z papíru. A
Díky tomu, zase jak jsem říkal, že Grasshopper je velmi verzatilní nástroj, tak je tam plugin, který někdo napsal a ten umožňuje vzít mesh a vytvořit z ní klasickou vystřihovánku, kdy mi přidá chlopničky, můžu to nějakým způsobem identifikovat, popsat čísla, tak abych byl schopen potom zhruba týden se zapojením maminky, tchýně, bráchy, švagrové a všech kamarádů skládat trojúhelníčky. Naštěstí bylo hodně piva, tak nás to celkem bavilo. A zde se dostáváme opět tomu, že formuje jakoukoliv formu a produkt je velmi lehké modelovat, dosáhnu líbivých designů, ale ta samotná výroba může být velmi, velmi velikou výzvou. Tak to bylo celkem malé měřítko a tady je projekt, který jsme s Adamem taky jednou udělali do nějakého baru. Byl to návrh, kterému říkám Bottlefield a je to jakási iterace náklonu láhve od vína na veliké desce. Ten projekt jsme bohužel pak nerealizovali. A tady je trošku pohled pod pokličku, jak takový přístup vzniká. Zase mými počátečními parametry jsou nějaký tvar láhve a nějaké, řekněme, směrové křivky. Představte si zase, když máte třeba aplikaci Windy, tak tam vidíte vanutí větru. Tak jsou to velmi podobné principy, jakými potom hledám cestu skrz nějaké vektorové pole. A díky těmto parametrům získám natočení lahví. A potom nastává ta druhá část, jak je efektivně uchytit v prostoru, tak abych nemusel vrtat každou zvlášť do stěny speciálním vrtákem, kde budu mít jasně daný náklon. Tak to, k čemu jsem došel, tak je souvrství vyříznutých překliškových desek, kde jedna vrstva má v sobě speciálně tvarovanou díru a druhá vrstva má tu též díru, jinak tvarovanou a v jiném směru, takže když to ní zasunu lahev, tak mi gravitací zapadne do přesného natočení, do přesného úhlu a drží samosvorně. Tady je příklad toho, jak to jde taky vyrobit, nějaký počáteční prototyp a tady už je malý mockup, který jsme dokonce vyřezávali tady v labu na routeru. A toto je teďka u Adama v kanceláři. A lidi se občas ptají, jestli jsme předtím vypili všechny flašky, tak bohužel ne. Je to koupené. Tenhle projekt mám velmi rád. To je projekt Art for Leg. Jsou to 3D tištěné kryty na nožní protézy. Tento projekt jsem dělal společně s designérem Tomášem Vackem, který dlouhodobě s Art for Leg spolupracoval a spolupracuje. A ta firma mě oslovila, že by chtěla parametrizovat svůj postup. Ten postup byl takový, že oni tomu člověku, který měl nožní protézu, naskenovali zdravé lýtko a pomocí něho tvarovali právě kryt na tu protézu. A všechno trvalo relativně dlouho, protože jste museli každou tu sadu dat, jakýsi point cloud ze 3D skenu vzít, udělat z něj mesh, vyčistit tu mesh, potom na základě toho vymodelovat tvar a potom do toho tvaru, když jste s ním byli spokojeni, teprve modelovat ten design, který nakonec tvoří tu zajímavou pohledovou část. A tento proces trval několik dní, řekněme 2 dny, a tím mým úkolem bylo vzít ten postup a zparametrizovat ho, zautomatizovat ho. Dostal jsem se tuším na nějakých 20 vteřin přepočtu, což mě z 3D skenu přijde docela dobrý čas proti 2 dnům a zároveň jsme potom dostali příležitost pracovat na novém sadu estetiky, takže jsme společně s Tomášem vymýšleli právě nějakou fluidní iteraci těchto krytů a došli jsme k nové kolekci, která teďka je dostupná. A je to krásný příklad digitální fabrikace a taky dobrého použití právě takovýchto algoritmických přístupů k modelování, protože já chci dosáhnout designu, nějakého designu, který nabídnu klientovi, ale zároveň každé lítko je jiné a nikdy mi nevíde stejné lítko, zároveň nikdy není jistota, že uvnitř bude stejný strojek, stejná bionická noha. Je několik výrobců a
každý má trochu jiný ten motorek, který umožňuje tomu člověku opět chodit. Takže díky tomu, že mám nějakou sadu vstupních parametrů, tak pouze můžu nahrát ten model do programu, hodit si ho do nějakého bočního pohledu, nějakými řídícími křivkami stanovit limity toho, kam se má ta protéza vytvořit, pardon, ten kryt vytvořit, a potom se během 20 vteřin vygeneruje právě ten design, takže mám dvě části, jedna přední, jedna zadní, a ten celý model pošlu do 3D tiskárny, opět je to Multijet Fusion, tentokrát je to materiál nylon, a z něho vytisknu ten tvar. Tady je nějaká sada sebraná ze stránek Art for Leg. Zajímavé na ní je to, že mnohé z těch věcí jsou produktem jednoho a téhož skriptu. Například tento model a tento model je tatáž funkce, pouze se změnily vstupní parametry, které ovládají velikost distribuci těch jednotlivých prvků geometrie. A mám pocit, že i tento a tento model je to samé. Rozhodně tento a tento. Jsou to opět ty stejné skripty, které generují úplně odlišnou vizuální identitu toho krytu. Ve výsledku se mi ten projekt líbí, protože to jaksi těm lidem vrací nějakou důstojnost. Mnozí z nich si to pořizují právě proto, aby pak mohli třeba nosit upnuté kalhoty. A vlastně ten tvar pod tím byl stejný, to nikdo pak nepozná. A někteří si to pořizují jenom proto, že chtějí nosit něco zajímavého, naopak se s tím fotí třeba náš kamarád vlastně Pacho Leg, jehož noha tady byla vyfocená, tak velmi často sdílí různé i zajímavé příhody ze života. Vidíte, že s Grázoprem se dá dělat spoustu měřítek, byla tam ta obrovská loď, pak tam byly malinké věci, sedlo, a teďka to je něco mezi. Možná je to něco bližšího takové té estetice, kterou vidíte, když si vyhledáte na Google parametrická architektura. Je to zatím pouze vizualizace skulptury, která by měla vzniknout na Andělu, mezi Andělem a Smíchovským nádražím, kde je plánovaný projekt, který se jmenuje Viadukt. A do tohoto projektu mě přizval kamarád Ivo Kratochvíl, který má známé ty investory, a investory říkali, hele, my bychom chtěli mít projektu potrubní poštu. A měli proto nějaké důvody, ta technologie jim připadá zajímavá, ale nechtěli, aby, když už tam tu potrubní poštu budou mít, tak aby to byla pouze technická síť trubek schovaných někde v instalačních šachtách toho domu, ale aby ji mohli ukázat. A proto oslovili Iva, ten potom oslovil mě, protože ví, že se zabývám takhle komplexní geometrií, a společně jsme měli za úkol vymyslet nějaké umělecké stvárnění, esteticky zajímavé, té potrubní pošty. Zároveň ukázat těm lidem tak, aby oni mohli vidět, jak funguje, a užít si to. My jsme vymysleli takovou skulpturu, která bude zavěšena nad recepcí, která je tvořena polikarbonátovými trubkami speciálními, protože v nich může jezdit kapsle potrubní pošty. A vy jako uživatel recepční vložíte kapsly takhle v zázemí recepce do speciálního přístroje, který nasaje, a potom ji tlakem nebo pod tlakem pošle skrz celou strukturu, a následně ta kapsle vyletí, tady to je vidět trochu, tady jsou vertikální vedení, a vidíte, jak takhle mizí někde v patře. Budeme tam mít i světelné kapsle, takže v noci to bude docela zajímavý projekt. A tady bylo mnoho výzev. Když opustím od estetiky, která vychází z nějakého kreativního záměru, a těch odpovědí je nekonečno, tak zároveň mám spoustu výzev, které musím dodržet. Musí to být vyrobitelné. A mám omezené množství materiálu, který můžu použít, protože potrubní pošta není zrovna něco, co si koupíte u Rota v obchodě a postavíte si to doma druhý den, tak prostředky, které máte k dispozici, jsou velmi omezené. A to se týká hlavně poloměrů toho rádiusu, kterým může ta kapsle zahnout. Ten se vyrábí ve dvou verzích a všechno to má totožnou rozměru, totožný průměr. Takže vy
když tohle chcete vymodelovat, tak ideální je šáhnout po nějakém skriptu, vymyslet nějakou funkci, která pro každé řešení vyhodnotí, zdali je možné do nějakého tvaru vepsat právě pouze díly, které jsou rovné a pouze díly, které mají nějaký rádius. Takže ve výsledku, když to poskládám, tak mám pouze rádius 850 milimetrů a pouze rovné díly. Celé to potom musí ještě držet pohromadě, takže dalším úkolem bylo poslat tuto skulpturu na statiky a zjistit, jestli to bude držet, pokud jim pojede kapsle, jestli to nebude nějak mlít a tak dále. Pokud to dobře dopadne, tak se příští rok začne stavět. Tady mám ještě ukázku právě z Grasshopperu. Jenom rychlá ukázka skriptu, který je vlastně, jehož základem jsou jakési rohové okrajové křivky, mezi které se mi generuje síť 10 trubek a vždy při každé změně té rohové podmínky se vlastně přepočítá skript tak, aby všechny díly na sebe navazovaly a byl tam pouze rádius 85 cm a pouze rovné díly. Samozřejmě by šlo ještě počítat kolize. Mnoho z těchto případů není řešitelných, ale díky tomu, že je tam pouze 10 trubek, tak bylo výpočetně jednodušší to dělat intuicí a prohlížením toho modelu, protože můj počítač nezvládal počítat vzdálenosti meší s takovou rychlostí, aby to bylo efektivní. Ale samozřejmě i toho by bylo možné. A jediná pro zajímavost ochranná podmínka, která v tom skriptu byla, tak pokud se stane, že některé části jsou tak blízko u sebe, že není možné je pomocí těch prvků vytvořit pomocí rádius 85 a rovného dílu, tak se mi to místo rozsvítí červeně a já vidím, že se na něm mám zaměřit a nějak ho předělat. Ptal jsem se lidí na LinkedInu, co tím posílat, kromě dokumentů, samozřejmě pošty a tak dále. Tak nejzajímavější odpověď byla ráno do všech kanceláří čerstvé muffiny a byl tam jakýsi pokus o milkshake. Pak tady mám příklad teďka ne úplně z tvorby designu jako takového, ale z toho, co se dá i s Grasshopperem dělat dál. Díky tomu, že je to tak verzatilní skriptovací prostředí, tak já s ním můžu ovládat vše možné nástroje. Můžu s ním například generovat G-code pro tiskárnu a roztisknout si pak svoji průšovku doma úplně jiným způsobem, třeba do prostoru, nebo tvořit první vrstvu, která bude šílená geometrie, zaklikacená, nevím. A nebo s tím můžu například vytvářet skripty pro ovládání robota. Kromě toho, že jsme tady v labu experimentovali a stále experimentujeme s UR10, kterou pak můžete vidět tamhle ve vedlejší prostoře s připevněným velkoformátovým extrudérem, tak tady je nějaký výběr z toho, co jsem s robotem všechno možného zažil. Tady je znova stavba sloupu, která trvala 90 sekund. S polystyrenem byl takový, že ten robot má hybnost asi 2 metry za sekundu a když vám pojede s cihlou, která váží několik kilogramů a omylem by ji pustil, tak z toho vytvoří solidní katapult. Ale když pogooglujete, tak dneska už je mnoho příkladů, kdy roboti staví opravdové konstrukce. Neunaví se vám, nepije pivo, nekouří na stavbě, ale musíte ho přivést, naprogramovat, ukotvit, takže všechno má své výhody a nevýhody. Kdo tam není vidět, tak jsem já, jak tady přistrkuju takhle koštětem ty cihličky.
Tady je další příklad. Toto byla spolupráce s Davidem Černým na jeho soše, kdy jsem mu pomáhal vyřezávat něco z polyuretanové pěny. To je spíš příklad pro mě netvůrčího charakteru, ale mě tady ty věci s robotem baví, rád se přitom vždycky naučím něco nového. Takže i takovýhle tvar, který vidíte tady úplně vlevo, tak ten tvar je daný jakousi podkladovou vrstvou, která je právě vymodelovaná a vyřezaná robotem. Není to tak jednoduché jako v některých programech, které stojí stovky tisíc, kde vložíte mesh a připraví se vám program pro toho robota, tak jako se vám naslajsuje ve sliceru třeba STL pro tisk. Musíte si v tom Grasshopperu opravdu napsat tu cestu pomocí jednotlivých komponent, pomocí různých posuvů bodů, propojování vektorů, polyline a potom ověřit, že to, co děláte, tak nerozbije ani vás, ani ten nástroj. Tady to je příklad z toho, kdy byl robot v divadle Archa. Bylo to 2 roky zpátky, experimentovali jsme tam s laserem v rámci multimediálního představení Vektroskop. To byl taky moment, kdy jsem nějakým způsobem toho robota programoval. Nyní se toho zhostil Max Klimeš tady z labu a mám pocit, že tenhle rok dokonce za dneska 14., tak mám pocit, že 18., což je za 4 dny, bude v divadle Archa další představení, ve kterém budou roboti také hrát svoji roli, tak se můžete přijít podívat. A ten robot je taky programovaný pomocí Grasshopperu. Tady se dostáváme od toho computational designu k té digitální fabrikaci právě. Tady je zajímavá věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, podělit se o to, že ta věc může být i dost hravá. To jsem opravdu opět dělal s Adamem Cíglerem a je to projekt, který začal vznikat v době covidu, kdy tak trochu nebylo co dělat, jistě všichni znáte. A my jsme chtěli vytvořit nějakou skládačku. On má teďka malé děti a tak, aby si bylo s čím hrát. A ta myšlenka byla, že můžete do Grasshopperu vložit jakoukoliv mesh, která je ideálně nízkopolygonová a vytvoří se vám na základě skriptu skládačka. Jejíž výsledkem pak může být nějaká struktura, objekt poskládaný ze špejliček a z propojek. Ty propojky jsou 3D tištěné. Takhle to vypadalo v reálu. Vytisknou se vám takové propojky. Na průšovce to jde krásně, dalo by se říct, že až ideálně, občas tam vznikají problémy, ale přeci jenom i takovéhle tvary jde pěkně tisknout. Ty tvary mají na sobě nějaké označení a vy pak vygenerujete z toho Grasshopperu nějaký takový seznam, jak máte který ten ořech propojit k dalším. A pak jenom sedíte a celý den skládáte, až toho je třeba takový vlk. Já jsem to testoval na svých synovcích. Bavilo je to chvilku, takže úspěch. Pak to dodělá brácha. Myslím, že tady je exemplář někde v labu, jak se pak můžete podívat dole u tiskáren, tam je kuřátko. Projekt teďka spí, kdyby někdo měl zájem podílet se na biznisové stránce věci a poradit nám, jak my jsme tiž jako tvůrci a designéři a fakt nevíme, jak ty věci, jako, co s nimi dělat pak dál, nás baví to vymýšlet, takže... Výborně, stavební fakulta, propojíme. Propojíme, uděláme. A já jsem tady chtěl ukázat teďka to, o čem jsem se bavil, na nějakým reálným příkladu, co třeba jde dělat s Grasshopperem, abyste viděli, jak to prostředí vypadá a jak se v něm pohybuju. Tak vám vypnu prezentaci a ukážu vám tady Rhino. Tak, jo, tady to je něco jiného. A tady... My jsme se tady bavili v Průšalabu o tom, že bychom právě chtěli udělat nějaké workshopy, kde bychom si nějakou práci právě v Rhino Grasshopperu ukázali a naučili se v tom dělat nějaké základní věci. Tady to je prostředí Rhina, ve kterém jsem si udělal takovouhle hlavičku, nevím, co to je, možná kočka. A chtěl bych ji vyrobit pomocí vyřezávaných papírových kusů nebo na CNCčku vyráběných kusů. Nedávno tady v labu vznikla taková hlava, tuším, že to bylo z hliníku, kterou postavili, když se podíváte na jejich fantastický Instagram, tak to tam je zaznamenané, je tam o tom i krátké video.
tak já jsem chtěl udělat něco podobného s tady tou hlavou. Tak si pustím Grasshopper, což je, jak jsem říkal, plugin do tohohle programu, který je zdarma, je tam předinstalovaný už přímo od výroby, od programátorů. Já jsem ten skript teda připravil, takže už to bude jen takový jakoby koukání na to, jak tady s tím klikám, ale ukážu vám přitom nějaké zajímavosti. Tak, mám hlavičku. To, jakým způsobem pracuju v tom Grasshopperu, tak je propojování nějakých nodů, nějakých komponent, které něco dělají. A kdybych to měl vzít tady od začátku, tak já tady mám nějaký komponent, který představuje tu mojí mesh. Tak. Pro zajímavost, pro zvídavé programátory, tak v tomto prostředí se ta geometrie nachází formou reference. To znamená, že pokud ji změním v tomhle prostoru, tak se ta reference upraví v tom vizuálním prostředí, v tom skriptovacím prostředí. Ale zároveň toto políčko představuje tu referencovanou geometrii a vidíte, že já s ním nějak nemůžu hejbat, protože to je pouze jakási zástupná geometrie toho, co se v tom kterým políčku děje. Takže pro zajímavost, já tady mám nějakou hlavičku a tu hlavičku nařežu jednoduchým příkazem, který se jmenuje contours. Prostě je tady předprogramovaný, můžu do něj zapojit geometrii, můžu do něj zapojit jakousi počáteční startovací počáteční bod a můžu do něj zapojit rozestup vrstevnic. Takže například tady mám číslo, které určuje rozestup v milimetrech a já ho takhle změním můžu to změnit tím sliderem, takhle to naruste a vidíte, že v reálném čase se mi mění ten výsledek. Takže já můžu hnedka ověřovat, jak ta hlavička bude vypadat nařezená. Potom tady pro zajímavost mám nějakou část, která viditelná není, ale ta část porovnává čísla a ty čísla představují plochu. Pokud tam mám nařezanou nějakou úplně mikromalinčkou plošku, třeba v rohu té hlavičky, která má 1 mm čtvereční, tak nemá smysl ji vyřezávat. Takže tady je i nějaký způsob, jak se zbavit přebytečných dat. A potom chci té hlavičce, respektive těm plátkům, dát nějaký rozměr, abych to mohl poslat třeba zákazníkovi, nebo si to vizualizovat a vidět, jak to bude vypadat. Zatím to jsou placičky, ale já tu mám zase nějakým způsobem připravenou strukturu, která mi umožňuje pomocí nějakého vektoru, který je dlouhý 1 mm, udělat z této plošné struktury nějaký objem. Teďka to je... Jo, koukám, že jsem tady jenom posunul, ale dal jsem tady extrudování, tak vám ještě ukážu tady, jak se do toho zapojuje komponent, je to jednoduché. Vezmete geometrii, která je rovinná, zapojíte ji do komponentu extruze a tady tím vektorem ji můžete takhle vytáhnout do prostoru. Vidíte, že už teďka oproti tady té geometrii mám najednou prostorovou geometrii. A toto všechno můžete takhle hezkým způsobem vizualizovat. Já jsem tomu tady přiřadil zlatý materiál. A takhle ta hlavička bude vypadat. Takže když se mi to nelíbí, tak pouze změním velikost třeba na 2 mm. Vidíte, že najednou je tlustší. No, to je ještě docela málo. Tak možná to bude na 3 mm. OK, to už vypadá líp. A ještě se mi nelíbí moc hustota těch vrstevnic, myslím, že by měla být větší, aby to víc vyniklo, tak tam dám 10 mm rozestup. Tak, mám to připravený. Můžu to poslat do výroby, že jo? A tohle nějakým způsobem taky můžu udělat. Ještě odbočka pro ty z vás, kteří znáte Fusion 360, tak tam vlastně parametrické modelování funguje taky, ale oproti Fusionu to je... Je to velmi verzatilní a jde s tím dělat i jiné věci. Já chci hlavičku teďka vyřezat. Někdo jsem napsal krásný skript, který se jmenuje Open Nest, což je
nestovací program, který vám všechny ty plátky převede takhle do roviny. A potom tady běží ještě algoritmus, nechám toho svítit tu hlavičku, ať víme, co vyrábíme, který jsem tady vypnul z praktických důvodů, protože přepočet trvá asi 30 vteřin, tak si mezi tím můžeme povídat, nebo já se napiju s dovolením. Bohužel Rhino, respektive Grasshopper, běží pouze na jednom jádru, takže mých 16 jader teďka 15 odpočívá, to 16. má záhul. A ten čtvereček, který tady mám, tak to je nějaká jako moje výrobní deska, kterou jsem třeba schopný narvat do laseru. Tak, a mám nanestováno krásně, můžu jít vyrábět. Pokud bych měl chuť, tak můžu přidávat odstupové parametry. Samozřejmě, že by tam měl být nějaký prvek, který to propojí dohromady, nějaké díry, aby to drželo pohromadě, nějaká čísla, abych věděl přesně, kterou část mám kam zařadit. A tohle všechno jde teda udělat velmi jednoduše v Grasshopperu. No a když tu hlavičku vyrobím, tak bych pak ještě chtěl udělat jednu věc, a to je poslat jí zákazníkovi zabalenou. Jenže zákazník se rozhodl, že jich mám vyrobit 10 000, a když máte 10 000 krabiček, které jsou příliš velké, tak vám to zbytečně ubírá místa v kontejneru, to se bude totiž posílat až do Argentiny. A proto chcete ušetřit na místě. Tak v Grasshopperu jde vytvořit nějaký skript, který vám okolo té geometrie vytváří jakýsi obalový obrazec, jakousi bounding box, a tam má nějaký objem. No a já zde využiju optimalizační algoritmus, který se jmenuje v tomhle případě Galapagos, a ukážu vám tu krabičku a zároveň vám ukážu tu geometrii hlavičky, která tady je pod tím vidět. Já na chvilku skryju tu moji nařezanou a ukážu vám jenom tady ty dvě věci. Tak a já chci otočit tu hlavičku tak, aby ta krabička měla co nejmenší objem, protože pak jich naskládám do kontejneru co nejvíc. Takže pustím optimalizační algoritmus, který je nativně vystavený do Grasshopperu, abyste to viděli tak na pomalý běh. Těm věcem, co se odehrávají dole, moc nerozumím, ale je hezký se na to koukat. Víceméně je to zpřesňování těch kombinací, které nejlépe odpovídají mému kritériu, což je v tomhle případě nejmenší objem. Ten algoritmus se snaží o to, aby tohle číslo, který tady je, box volume, co vidíte, že se tady mění, tak aby bylo co nejmenší. Tak ono to dojde k nějaké, konverguje to k nějaké hodnotě, takže já to můžu zastavit, protože už se to moc nemění. Asi bych si tady s tím mohl pohrát a vrátit se k nějaké iteraci, která bude jaksi nejlepší. Tak vidím tady 158 a teďka mám pocit, že to jsou centimetry kubický, decimetry kubický, možná decimetry kubický. Jenom se pro jistotu kouknu, že jsem opravdu hledal nejmenší řešení, ano, minimize, no tak nic. Tak teďka to je největší krabička. Tak takhle jde volit mezi dvěma variantami. Jedna je nejmenší možnost, druhá je největší možnost nějakého čísla, které zkoumám. Jdou s tím dělat vše možné věci, například v Grasshopperu jsem schopný posoudit průhyb desky železobetonové a na to jsou lepší programy, rychlejší, výhodnější, ale pokud máte železobetonovou konstrukci, která vypadá jako zmenšenina Krkonoš a chcete posoudit, ve kterém místě se prohýbá nejvíc a kam tady umístit podpory nebo výstuž, tak to asi ty jiné programy zvládnou stěží nebo zvládnou také, ale v rané fázi designu, kdy chcete svému klientovi představit řešení, které je providitelné, tak chcete posoudit tu konstrukci nějakým jednoduchým způsobem a právě Grasshopper tohle umožňuje. Umožňuje posuzovat velmi komplexní a složité struktury a pak optimalizovat například velikost jednotlivých trámů nebo sloupů tak, aby docházelo k co nejefektivnějšímu přenosu sil za co nejmenších nákladů, to znamená většinou nejmenší objem oceli a betonu. Tak už mi to tady, už to zastavím. Dostal jsem se na krásných 84, předtím tam bylo 157, takže vidíte, že to rozpětí je velké. A
to, co se mi tady dělo, tak ten algoritmus takhle hýbal s těmi posuvníky, který označují rotaci okolo osy X, Y a Z. Mám to tady ve stupních a vidíte, že ta hlavička je takovým způsobem položená do krabice a já jich do té Argentiny pošlu 1000 na jednou třeba místo 800. Takže to je jednoduchá ukázka toho, k čemu můžu použít Grasshopper a vidíte, že těch kostíček tam vlastně vůbec není moc. Čím víc chci přidávat zajímavých funkcí jako očíslování, jako pojistné funkce proti chybám, abych mohl přidávat jiné meše, třeba i meše složené nejenom z jednoho objektu, ale ze tří, tak to začne narůstat, až pak takhle budete zoomovat a furt to nebude stačit. No a, ale Grasshopper jede. On to vždycky nakonec nějak dopočítá. A když ne, tak má velmi flexibilní autosave. Já mám pocit, že mám tady poslední ukázku z využití Grasshopperu a to je zrcadlová socha Fluidum Reflexe. Jsou to teda dvě skulptury. Tu reflexi jsme dělali společně s Adamem Cíglerem jako nějaký návrh do soutěže, který vyhlásil Prusa Labs Signal Festivalem a my jsme ji vyhráli, pak jsme to realizovali tady přes léto. Možná jste to viděli někde na opět Instagramu Prusa Labu. A při tom navrhování byl používán právě Grasshopper, jeho schopnosti v rané fázi ověřit všelijaké informace, které nás zajímaly. To například to, že když se hýbe se zrcadlem, tak jaká musí být odstupová vzdálenost od jednotlivých zrcadel, aby byla mezera co nejmenší a zároveň, aby náklon toho zrcadla byl co největší. Máte tam nějaký kloub, nějakou mechaniku, to zrcadlo se všelijak hýbe v prostoru a vytváří tam kolizní body. Takže třeba pro tohle jsme používali Grasshopper. A nebo ten Grasshopper jde zapojit i na různé input-output na sériový port a tak dále, takže přes něj můžete přímo vystupovat do vývojových desek, například do Arduina a rovnou ovládat vlastně servomotory, takže si můžete ověřit ve velmi rané fázi, kdy máte první vytištěný prototyp, že ten prototyp bude pak opravdu fungovat a že z Grasshopperu můžete hýbat s tím zrcadlem. Toto je Fluidum, to bylo teďka půl roku na Expo v Dubaji a teď je někde v krabici, tuším, že už kotví v Hamburku. To bylo také navržené a vymodelované v RINu. Tam vlastně ta mechanická část si dovedu představit, že by šla lépe dělat třeba ve Fusionu, na to je možná trošku lepší přeci jenom, ale z praktického důvodu jsem to dělal v RINu, protože v něm umím nejrychleji. A tohle je Reflexe, to byla vlastně ta první socha, která je teďka v krabicích tamhle někde, tam tím směrem asi 200 metrů. A čeká na další výstavu, tady to bylo ve Francii. No a proč to tady ukazuju? Ani ne tak kvůli tomu, všem to bylo vyráběné, ale zase opět v trochu nějakém přesahu do způsobu, jakým lze využít právě Grasshopper. A tohle už není ani tak computational design, to je nějaký přesah asi do, já nevím vlastně do čeho. Ale my jsme přišli na způsob, jak pomocí toho Grasshopperu psát ty choreografie zrcadel. Protože to, o co mi tam jde jako autorovi, tak je práce diváka a odrazu toho diváka v kontextu okolí. Takže ideálním způsobem je přímo určit na základě 3D skenu nebo 3D modelu toho kterého prostoru přesnou pozici zrcadla a přesnou pozici nějakého diváka nebo skupiny diváků. A chci mít možnost každou chvíli vědět, kudy povede ten odraz, respektive paprsek dopadu, paprsek odrazu v tom zrcadle. A tohle ty programy, se kterými pracují vizuální umělci, třeba Touch Designer a podobně, neumožňují v takové přesné podobě. A proto jsme potom společně s Matějem Suchákem, který tady pracoval, vytvořili způsob, jak předávat informace z RINA do Reflexe a do Fluida. A to Fluidum je přehrává tak, jako si přehráváte film, tak vlastně to Fluidum přehrává nějaký soubor dat a těmi daty jsou právě vektory o natočení těch zrcadel. A tady je vidět jenom malinká ukázka toho, jak to v rané fázi fungovalo. Vidíte, že tady nějaký bod, který určuje natočení zrcadla a přes Arduino a sériový port se mi tady naklápí pomocí dvou servomotorů kinetický modul a tady už se jich vyrábí velké množství.
Takže i k tomu to jde použít Grasshopper. A já vám teda děkuju za to, že jste přišli a byli tady teďka se mnou, že jsem vám to mohl říct. Budu rád, když se budeme moct pobavit o tom, co vás zajímá, ať už na baru nebo teďka. Když budete chtít, tak mě najdete pod těmito odkazy na linkáči, na instáči, na webu, tam to mám takový hodně rozkopaný, tak to nerad ukazuju. A pokud se nám to povede a ještě byste chtěli vydržet, tak si můžeme pak ukázat třeba na baru, jak se skrz Grasshopper v reálném čase dají ovládat ta zrcadla, která jsou tamhle v tom rohu za dveřmi. Tam je vlastně malá testovací prototypová verze Fluida ze 7 zrcadel a ta zrcadla umím napojit právě na Grasshopper a můžeme si s nimi zahýbat. Takže když budete chtít, tak vydržte a děkuju vám. My taky děkujeme, Petře. Já tady možná využiju, Petr krásně skončil 15 minut před koncem, víceméně. Tak kromě toho, že jsme rádi, že se s náma sdílel tvoje zajímavé zkušenosti a přístup k tomuhle tématu, tak možná dám rovnou prostor i tady do publika, pokud se vám urodil v hlavě nějaký dotaz, tak teď je přesně ta chvíle, kdy to můžete využít. A jdeme. A takhle vás poprosím do toho mikrofonu, protože my to chceme samozřejmě zaznamenat. Jo, děkuju. Jo, takže moje otázka je, kde je ta hranice mezi tím algoritmickým a estetickým světem? Kdy vlastně já nejsem designér, jsem programátor, ale jsem tam třeba pro moje děti udělám, nageneruju budiště do Minecraftu třeba. A zjistím, že je hnusný. Jo. A teď přemýšlím, jak to udělat hezčí, tak tam udělám třeba, já nevím, vodní plochu, tak se tím bludištěm musí proplouvat lodičkou, pak zjistím, ono to jde udělat třeba ze skla a jdou tam udělat ohně, tak je to jako najednou pro ně jako přívětivější. Ale vlastně jsem vystavený tím, že jsem ten programátor, ne ten kreativec. A chci se zeptat, kde je u vás ta jakoby hranice, nebo kde vy hledáte, co je ještě jakoby technický hraní, protože tam vlastně to, že něco oparametrizuju, ještě neznamená, že to bude jakoby pěkný. A jak se s tím vyrovnáváte jako člověk, nebo jestli nejdřív je ten nápad v hlavě, v srdci, nebo kde, a pak jako se směrujete, nebo naopak ten program na vás chrlí prostě nějaký tvary a řeknete, jo, tohle to je zajímavý, no a asi kombinace toho, ale tak jako kde je ta kreativita, kde naráží na tu techniku? Díky za dotaz, to je super dotaz teda. To je něco, co jsem nezmínil a co je ano, to je velmi, velmi důležitý téma, protože já si myslím, že v téhle oblasti computational designu dneska díky těm nástrojům můžeme v podstatě tvořit instantní design. Jo? Na jedno kliknutí jsou i pokusy toho, že se tvoří celý půdorys domu na jedno kliknutí a tak dále. A i v Grasshopperu jsou předepsané skripty, které jsou taky na jedno kliknutí, jako třeba ty vrstevnice, ale tak řekněme to ještě hodně jako utilitární věc, ale je tam třeba ten Voronoi skript, který už je sám o sobě nějakou estetikou. A vystavujeme se tady jako tvůrci riziku, že spadneme lehko do pokušení používat tuto líbivou estetiku právě protože je jednoduše dosažitelná a nějakým způsobem, který nevím proč je, ale nějakým způsobem se lidem líbí. Jako je přijímán jako esteticky zajímavá věc. Jo. Ještě opravdu nevím, jestli to je nějaká jako fluidita těch tvarů, nebo jestli to je nějaké něco, co nám je jako blízkého, jako příroda, co si budeme povídat, velmi ojediněle tvoří rovné plochy a pravé úhly. A tohle je možná nám bližší, nevím. Ale velmi jednoduše sklouzneme v tom volném prostoru toho 3Dčka k tomu, že začneme tvořit takhle jako předpřipravené věci. A tam si myslím, že se láme ten chleba toho, že pokud chcete být opravdu inovativní a jako tvůrce přinášet nové věci, neopakovat nástroje někoho jiného, tak je potřeba si myslím se naučit to programování. Na nějaké úrovni, kdy budete schopen vyjádřit proces, pomocí kterého se chcete dostat k nějakému výsledku. A ten výsledek možná neznáte dopředu, ale možná znáte nějaké směřování, kterým chcete jít. Teďka, když si to vymyslím, tak v případě Minecraftu, já jsem to nikdy nehrál popravdě, ale jsou to kostičky, že jo? Tak třeba chci strukturu, která bude vypadat jako obrovský kaktus, bude postavená pouze na jedné kostičce a bude postupně růst.
a bude mít určité šlahouny. A každý ten šlahoun bude třeba nějaká specifická funkce. Tak to už mi dává nějakou představu, já se to zvizualizuju trochu v hlavě. A pak je otázka, jestli jsem schopen si to naskicovat a potom vymodelovat, možná pomocí programování, a dosáhnu toho jednoho výsledku, se kterým budu spokojený, anebo naopak napíšu nějaký soubor pravidel a do něho pomocí toho algoritmu budu schopen vygenerovat řešení. A budu se dívat, jestli to řešení mi vyhovuje nebo nevyhovuje. A může to být generické řešení, to znamená na základ nějakých okrajových podmínek, nebo jaksi augmentované řešení, kdy třeba budu mít vůdčí křivky, okolo kterých se mi bude ta struktura generovat. To jsou dva rozdílné přístupy, teď mi napadly dva, ale určitě je několik. Já to mám konkrétně tak, že většina těch věcí vzniká na papíře, vzniká to při nějakých procházkách, při běhu stromovkou a podobně. A něco hodím na papír, dost často to končí nějakou velmi neurčitou skicou, kdy dojdu k tomu, že už dál nejsem schopen to rozpracovávat, protože už se dostávám do takové komplexity, že už mi nestačí moje schopnosti jako mizerného skicíře, kreslíře. A tak se pokusím to napsat pomocí nějakého skriptu právě. No a je tam určitá sada nástrojů, které nabízí právě třeba ten Grasshopper, ale drtivá většina studií, které používají tento přístup, tak zároveň má tým jednak computational designerů, jednak programátorů, kteří už se spolupracují, dost často to jsou ty samé osoby, a ti jsou schopni do toho psát vlastní pluginy. Většinou se jedná o něco v C-Sharpu, v Pythonu, a ještě to žere, co to ještě umí, Visual Basic. A tímhle já jsem schopen napsat buď to velmi jednoduchý kód přímo v tom programu, v tom rozhraní, anebo jsem schopný pomocí Visual Studia si napsat vlastní plugin a použít ho potom jako jeden z těch, jako třeba ten Open Nest, který mi dával do roviny ty vyřezávané věci. A tohle, kdybych to měl říct na nějakém příkladu, tak teď si budu teda vymýšlet, ale když, jestli víte, jak se staví Masaryčka, Masarykova nádraží ze studia Záhy Hadid, tak tam jsou jakési prvky, které probíhají po fasádě a stáčí se nahoru. Tak třeba nejsem si jistý, jestli by bylo jednoduché vytvořit ty prvky v Grasshopperu pomocí nativních elementů, ale možná právě mají v týmu programátora, který se dostal do toho kreativního týmu, a dost pravděpodobně tam byli lidé jako architekt, architektka, designéři a potom nějací specialisté třeba na fasády a na statiku, na materiály, a dohromady asi vytvořili nějaký soubor, pomocí kterého by bylo dobré tu fasádu vést. A asi tam na začátku byla nějaká skica nějakých linií. A myslím si, že potom je úkolem toho týmu, computational týmu, tak, aby připravil proces, pomocí kterého se tady ty parametry zmotní, a nabídnou nějaké výstupy, které budou pro statika v pohodě, pro materiálového experta v pohodě, pro architekty v pohodě. A zároveň potom jako programátor máte možnost s tou geometrií pracovat dál, to znamená poskytnout to do týmu, který právě tvoří už výrobní data. A tam dost pravděpodobně bude někdo na 3D tisk, na CNCčka, na laser cutting a tak dále. A bude si tam asi dopisovat svoje vlastní, možná nějaký iterativní postupy, které budou brát jednotlivé komponenty a třeba je budou vyhlazovat do roviny, tak abych nemusel vytvářet zakřivené plochy, ale větší množství malých rovných ploch, nevím. Takže ve velkém týmu si myslím, že by to mohlo probíhat takhle, to je odhad, nebyl jsem nikdy v takhle velkém týmu, ale v tom mým přístupu se snažím vyhýbat, a zatím se mi to vždycky podařilo, tomu, že bych nechal tvořit počítač za mě. Vždycky tam je nějaký záměr a nějaká představa o tom, čeho bych chtěl dosáhnout, a potom se snažím popsat ten postup pomocí počítače, pomocí skriptu, tak, abych mohl ověřovat ty výsledky a pokračovat té tvorbě dál. Takže nevím, jestli jsem na to odpověděl, nebo z části? Jo, z části jo, děkuju. Ještě možná ta otázka by mohla být položena tak třeba, kde jste bral konkrétní inspiraci pro ty konkrétní díla a jak jste věděl, že jakoby je to vůbec realizovatelné. Třeba ten panel vlastně s lahvema, mm-hmm.
tak jestli to proudění, které jsme potom viděli, tak jestli to bylo jako inspirace v proudění z flašky jako při toku, nebo jestli to vzniklo úplně náhodou, nebo proudy vína ve sklenici, když se to nalejvá, jo? Tak jako kde, nebo u toho fluida, jestli už jste věděl, že to chcete rád do kostela. Jo? Takže mě zajímá ta tvořivost, ten nápad před tím, než to vlastně třeba do toho Grasshopperu začnete dělat. A potom, jestli je tam ještě nějaký feedback při té práci, kdy už jako snažíte ohnout ten program, aby to teda udělal, anebo jestli řekne, aha, ono mi to tady najednou ještě umožní tohle. Jo. A možná už jdu do velkých detailů, taky nechci zdržovat ostatní, ale nevím. OK. Jasně. Tak já zkusím tu první část, asi nejvíc. Třeba konkrétně u toho pole flašek, tak tam byste to dalo nazvat možná nějakou iterací vzkazů v láhvi, kdyby ta láhev jako proudí po vlnách a já zachytím všechny ty polohy, kterých se dostává. Pravda je, že na začátku toho, z hlediska vyrobitelnosti, jsme si mysleli, že budeme mít masivní panel a vrtat do něj robotem díry pod úhlem, ale pak se nám to ukázalo jako nesmysl, protože je to prostě drahý a je to náročný a taky ne každý má v garáži robota. A tak jsem vlastně dlouho přemýšlel nad tím, jak to udělat. A došel jsem k nějakému systému toho souvrství těch panelů právě. A ve výsledku se ukázalo, že když takhle vyvrtám ty eliptické, nebo to ani není elipsa, to je jedno, díry, takže to vlastně samo o sobě i bez lahví vytvoří určitou estetiku, která třeba nás překvapila, že je vlastně zajímavá. Takže to byl přesně moment, kdy jsme došli k něčemu, kde spolu souvisí ta funkce, ta forma a zároveň ta estetika je propsaná do dalších vrstev, které jsme předtím ani nečekali. Děkuju. Tak já děkuji ještě jednou. Děkuji vám za pozornost. Já jsem si tady připravil pár poznámek, co vám ještě musím říct. Jenom my vlastně jsem rád, že jsme to mohli zahájit tady tu naši novou sezónu přednáškama, přednášek právě s Petrem, protože s Petrem máme velmi úzký vztah, co jste možná pochopili tady z těch projektů a z toho, že se rádi kamarádíme. Petr je zároveň součástí mnoho našich dalších nějakých, řekněme, pracovních skupin nebo podprojektů. A to je vlastně i způsob, jakým Lab v tuhle chvíli pracuje. A my vlastně od nějakého klasického členství a modelu Fitka prokutili inovátory a designery, jsme se dostali spíš někam k nějaký jako uzavřenější komunitě, s čím jsme byli dotlačený hlavně pandemií, ale rádi bychom se zase zpětně otvírali, protože věříme, že mezi vámi je spousta zajímavých lidí a že bychom se s vámi stejně rádi potkali, tak jako jsme se potkali konec konců i s Petrem. A my každopádně v tuhle chvíli to členství neplánujeme úplně takhle široce otevřít, ale nějaký formě ho máme. To znamená, kdyby tady někdo potřeboval a měl pocit, že by tady svůj projekt chtěl rozvíjet, potkávat se s takovými lidmi, používat stroje, které tady v dílně máme, o kterých se můžete každopádně dozvědět na našem webu prushlab.cz, tak je tam možnost i toho členství. Rádi se s vámi potkáme a probereme to, v jakých intencích by se to pohybovalo. Ale zároveň, kdybyste měli jakoukoliv nápad na takovýhle program, nebo vás zajímá nějaká oblast, kterou byste rádi prozkoumali, a chtěli byste, abychom třeba takovouhle hezkou přednášku uspořádali i na nějaké jiné téma, které pravděpodobně třeba rezonuje i s tím, co my děláme, tak se určitě neváhejte ozvat, protože takovou, proč to vlastně nevyužít jako takovou platformu, když se tady takhle setkáváme, tak v tom rádi budeme pokračovat. My samozřejmě nápady na ty témata máme a máme nějaký plán, jak to v budoucnu rozšiřovat, takže sledujte naše kanály facebookový, v Twitter, na LinkedInu se dozvíte taky, obecně ty sociály používáme dost, ale dozvíte se to i na našem webu, ale zároveň apeluju na vás, kdybyste vy měli nějaký nápad nebo nějakého člověka, který třeba někde u vás, já nevím, odkud jste, z univerzit nebo s firem třeba bude mít nějakou možnost spolupracovat a zároveň v tu dobu tady třeba bude a bude zajímavý se s ním pokecat, tak nám neváhejte napsat a my ho rádi zařadíme do toho programu. Tak, s Petrovi ještě zpět. My už dlouhou dobu si hrajeme s takovou myšlenkou, že bychom rádi i na takovouhle parádu, kterou se tady dneska viděli, uspořádali nějaký kurz. Petr to má v hlavě už dlouho a třeba se nám, když budete chtít a budete nás stimulovat, tak třeba se nám podaří něco takového vyprodukovat a mít možnost vlastně něčím takovýmhle se komplexněji dozdělat. Tak to je takový jeden z našich tajných plánů. A
to už jsem řekl asi všechno. Takže díky moc za pozornost a mějte se krásně, sledujte náš program a budeme rádi, když budete chodit nám častěji.